že v domě není elektřina ani tekoucí voda. Psal jsem to v inzerátu. Ano, vím. Počítám s tím. Vzal jsem si záložní baterie a solární nabíječku. A je tam suché WC, že jo? Ano, na dvorku. Takže jste sem přišel něco napsat? Jdu to zkusit. Musím napsat scénář do školy, ale vůbec mi to nejde. Nejsou nápady? No, nápady by byly, ale vůbec se mi nedaří je rozepsat. Tady mě nic rušit nebude. Možná škrábání myši. To jsem tam nějaká ta lasička na střeše. Rušit vás tady opravdu nic nebude. Široko daleko nikdo nebydlí. Nejsou to vůbec ani počkat. Těžko věřit, že existuje ještě nějaká taková samota v dnešní době. Tak. Tady budete bydlet. Šli jsme kolem kůlny. Dříví, které spálíte, musíte zase naštípat. Umíte rozdělat oheň? Měl bych to zvládnout. Toto je váš klíč. Ty ostatní jsou od mlínice, ale tam nechoďte. Podlaha je schnilá, mohl byste se propadnout. Tak pojďte dál. Dobře. Víte, že nájemce před vámi byl taky spisovatel? Pronajal si to na delší dobu, ale zmizel, aniž by zaplatil. Zmizel? No jo. Nechal tu pár věcí, haldu popsaných papírů a další nesmysly. Nic cenného. Dal jsem to trochu stranou, snad vám to nebude překážet. V pohodě. Dobře, tak pojďte, ukážu vám co a jak. Tak moje první ráno. Byla mi trochu zima, ale to stačí jenom přiložit do krbu. V noci byla tma. Velká tma. Strašidelná tma. Ale je tu krásně. Ještě teda nevím, o čem budu psát, ale to snad přijde. Dřív jsem četl příběh o spisovateli, který taky nemohl napsat svůj příběh. Příběh napsal sám sebe. Nebo tady byl spisovatel, který záhadně zmizel a nechal tady své věci. Na to se určitě podívám.
kašlu na to. Tak to je pěkný teda. Haló? Je tady někdo? Kdo by mi pomohl s psaním třeba? Jo, král vám jednu blechu, měl velkou blechu král, ten král vám tu svou blechu jako otec miloval. Hej, krejčíře, vem míru a kabát už ješ, dá tomu kavalíru a pantalony též. Pomoc. Musím přestat psát. Zastav se, mysli, už nemám sílu. Co pak můzy moc jsem chtěl, tak doušek bláhového snu, spokcené ta tryzna tíživá, dechu se mi nedostává a ruka píše dál. Pomoc. Musím přestat, musím se soustředit. Vždyť duše je ukradená, již mi nepatří. Pomoc. Plná blbost na 900 stránek. Asi nebyl nejoblíbenější spisovatel. Tebe se ahoj, kamarádko. Nebo kamaráde. Pojď sem klidně dolů, mám tady nějaký jídlo a tak. Co?
hoře? Brzo teda. A jestli mě budeš v noci strašit, tak se vážně naštvu. Proč? Já. Pořád nic, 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 nic mě nenapadlo. Blá, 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 blá. Že bych to zkusil postavit? Co jsi zač? Tento příběh je o skupině lidí, která se schovala před válkou na opuštěné usedlosti. Zavedli přísná pravidla, aby dokázali přežít. Co to? Že by musa konečně? Válka skončila, ale nikdo ze skupiny si toho nevšiml. Žili převážně v podzemí. Báli se chodit ven. Jídla bylo málo. Kde se bere tenhle nápad? To nejsou moje myšlenky. Co se tam dole s nimi stalo? Vykopali složitý systém podzemních chodeb a sál. V níž trávili většinu času. Když zaslechli hlasy, utíkali do bezpečí podzemí. Co to je? Co to je? Zůstávali skryty ve tmě. Co se děje? Déle a déle. Já ten příběh neznám, to nejsou moje myšlenky. Co to? Potřebovali ale jíst. Co to je? V podzemí toho moc nebylo. Co se děje? Co se to děje? Jen hmyz a podivné houby. Já už nechci psát. Hladový a bez světla začaly pomalu blouzit. Pomozte mi někdo! Začala se mezi nimi šířit nedůvěra a strach. Drželi se nastolených pravidel už jen sílou vůle, ale ta slábla.
temnota se jim stala domovem. Vloudila se jim do srdcí a mysli. Hlad byl nesnesitelný a jednou za čas někdo zmizel. Mě na pokoji. Vylezte mi z hlavy. Jakoby v té tmě byl ještě někdo. Děsit. Někdo ještě hladovější. Někdo, kdo je lovil. Slyšeli nejdřív jakési poklepávání. Pak se ale ozývaly výkřiky. Už dost! Škrábání a chroptání. Postupně ty hlasy byly všude. Bylo jich mnoho. Nedali se umlčet. Nakonec tam zůstal sám. Lidské maso mu zachutnalo. Nehodlal se ho vzdát. Pomoc. Pomoc, prosím. Je tak hladový.